Historicky první zápas odehrali hokejisté HC Masarykovy univerzity. O první body se poprali s maďarským celkem KHM Budapešť. Úvodní minuty zápasu se však domácím nezadařilo. Špatné zpracování puku ve středním pásmu potrestal střelou zápěstím Jolt Vajda. Gol hostu nabudil hráči medvědu, kteří však neúspěšně dobývali maďarskou svatyni. V polovině první třetiny sudí vyloučil za podrážení domácího klímu. Početní převaha Maďaru ale spíše prospěla domácím. Hned po rozehrání oslabení se uvolnil Vlašin s Vaverkou, kteří srovnali stav utkání na 1-1. V 15. minutě diváci mohli sledovat parádní podívanou. Za Budapešť skoroval Gheorghe Fekete, ale v zápěti dorážka Ondreje Pešky do prázdné brány srovnala na 2-2. Hned poté šli domáci do vedení, kdy se kapitán domácích Petr Bustin otočil kolem branky a kotouč zasunul za Gadášiho záda. Jednogolový náskok nevydržel dlouho, kdy gólem do šatny srovnal stav utkání Gábor Komiáty. Na úvod druhé třetiny v bránce HC Muny vystřídal holuba třinecký odchovanec Pavel Golasovský. S novou oporou v zádech domácí hokejisté po druhé v zápase šli do vedení, kdy druhým gólem přispěl Michal Vlašin. Skóre domácích na 5-3 vylepšil Filip Vomočil. Na odskok jednoho gólu se Maďaři v přesilovce přiblížili po tvrdé raně Armada Nemeta. Divoké tempo hry drželi domáci dále, kdy na rozdíl dvou branek zvýšil Martin Biolek a vyhnal tak maďarského brankáře na střídačku. Pohotové zákroky Golasovského pomohly udržet vedení medvědu především ve 36. minutě, kdy vychytal nájezd hostujícího Horváta. Golový příběh ve druhé třetině uzavřel Tomáš Račický a HC Muny tak šla do kabin s 3-gólovým vedením. Hokej nahoru dolů do třetí třetiny nevydržel. Ani jedna střela Masarykovy univerzity nerozvolnila síť v maďarské brance. Konečné skoré utkání 7-5 pouze korigoval Mark Egiet. Historicky první výhru a zisk 3 body zhodnotil asistent trenéra Josef Novák. Byli jsme trochu překvapeni, čekali jsme, že to bude o něco lehčí, ale soupeř přijel hodně dobře připravený, takže to nebylo vůbec lehký utkání. Jako myslím si, že jsme hráli líp, trochu nám to hořelo v tom obranném pásmu, ale tak celkově jsme spokojeni, jako první zápas, první výhra, co víc si přát. We'll have to change some things. We had too many penalties, that's one thing. Other things that we have to keep our game more simple. Those are the basic things that we have to keep in mind for the next games. Příští zápas Evropské univerzitní hokejové ligy se uskuteční 7. října v Bratislavě. Masarykova univerzita se tam setká se slovenským hokejovým družstvem Diplomat z Pressburg. Pro Muny TV Petr Uhlíř, Matěj Hudák a Anastasia Kriušenko.